strč ten pupek v ostudu. Vážení snoubenci, milí svatební hosté, je mi ctí vás přivítat zde, v tomto nádherném prostředí, kde se pan Petr Kříž a slečna Markéta Tomečková rozhodli spojit své životy navždy. Táží se vás proto, slečno nevěsto Markéta Tomečková, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným panem Petrem Křížem. Ano. Děkuji. A ptám se vás, pane ženichu Petře Kříži, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou slečnou Markétou Tomečkovou. Petře, jestli to je nějaký vtip. Není to vtip. Víš, kdybych si tě teď vzal, tak to není upřímný. Z mojej strany. Není to upřímný? Jsi krásná. Jsi chytrá. Po všech stránkách jsi úžasná. A právě proto si zasloužíš, aby tě někdo doopravdy miloval. A já jsem si uvědomil, že to bohužel nejsem. Omlouvám se. Nejde to. Já to viděla! Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.